Zdravím všechny řemeslníky, fachmany a kutily. Jmenuji se Pepa Wagner a společně si ukážeme, co umí proudové čerpadlo s tlakovou nádobou od firmy Xtaline. Proudové čerpadlo s příkonem 1200 W slouží k zavlažování velkých ploch, jako jsou například pole, louky, záhony, ale i k čerpání vody z různých vodních zdrojů. Má velmi tichý chod motoru a je spolehlivý pro zvýšení tlaku ve vodovodním řádu. Tlaková nádrž o objemu 19 litrů vyvine tlak od 1,3 do 3 barů. Díky maximální dopravní výšce 46 metrů zvládne snadno odčerpat vodu i ze zaplavených sklepů a může čerpat vodu do hloubky až 8 metrů. Otáčky činí 2850 za minutu s maximálním průtokem 3700 litrů za hodinu. Disponuje spínačem pro nastavení tlaku s manometrem, vstupní a výstupní hrdlo o velikosti 1 coulu pro napojení hadice a madlem pro snadné přenášení. Tělo z robustní odolné oceli má rozměry 440 x 270 x 550 mm o celkové hmotnosti 13,4 kg. Díky tomuto pomocníkovi zvládnete snadno a rychle všechny projekty, které vás čekají. Ať vám jde práci od ruky, váš průvodce elektronářadím Pepa Wagner. Čau.